8 a půl měsíce možná vědět, jestli tu kankáře potřebovali. Teď si to užijte, oslavte a zkuste to přežít ve zdraví, to je první věc. Pak Jirka vám řekne nějaký. A pak je tady pan Pospíšil, náměstek primátora. Asi jo. Já nevím, taky by vás chtěl nějakým způsobem poděkovat, takže postupně. Takže to představím. Málo kdo vám věřil, prakticky vám, nebo nám nevěřil skoro nikdo. A vy jste prostě všem ukázali, že jste jako silný tým, máte velký charakter kluci a já vám přeju všem hlavně do těch budoucích kariér hodně štěstí. A pojďme další věc. Jestli můžu teda za sebe a za město Prostějov, já děkuju za reprezentaci, jak tady zaznělo, prý vám někteří nevěřili, já jsem člověk, který vám věřil, takže já vám moc krát děkuju a držím pěstí, držte se. Let's get it.